No, v každém případě je to potřeba rozebrat, protože já myslím, že to už je otázka takové osobní hrdosti, nedostat prostě 10 gólů. Pro mě to je ostura jako takový výsledek a i když jsem měl v plánu něco jiného, tak jsem to předělal. Zrušil jsem teda pondělní volno, sešli jsme se tady, rozebrali jsme si ty důležité momenty, ty chyby na videu. Samozřejmě i musím brát v potaz, že 3 góly, co jsme se podívali, byla velká zhoda náhod, že se nám to odrazilo prostě od noh přímo jim na hokejku, ale nicméně těch gólů bylo strašně moc. Řekli jsme si ty důležité momenty, co zlepšovat, jak pracovat a vlastně od toho pondělí jsme nastoupili režim na to, abych to viděl zápas. Máme nejhorší obranu, co se týká obdržených branek, takže obrana a přesilové hry, to bylo hlavní téma tady těch dnů. Hlavně byl dobrý moment ten, že jsme mohli zapomenout na tu porážku vysokou v Plzni a svědomitě pečlivě se připravovat už na Brno. Někdy možná je lepší hrát ty zápasy rychle po sobě, ale zase, aby to nenechalo nějaké stopy, to jako těžko říct. Já myslím, že je to hokej, my musíme jít zápas od zápasu, nesedívat ani za sebe, ani daleko před sebe a makat, bojovat. Jsme všichni připraveni na zápas.